Vážení dámy a pánové, další reportáž je o takzvaném upcyclingu, který je čím dál tím víc rozšířenější. Ale co to vlastně je? Upcycling. Abfallprodukte oder scheinbar nutzlose Stoffe werden zu neuwertigen Produkten umgewandelt und aufgewertet. Dabei reduziert man die Verwendung von Rohstoffen. Nyní jsme si připravili dvě reportáže o tom, jak zpracovat stará trika. Ale jak vidíme tady před námi, lze využít třeba i staré PET-lahve k vyrobení těchto krásných penálů. Neben dieser gibt es noch viele weitere Möglichkeiten, aus Alt neu zu machen, auch zu Hause. Wie Sie von unserer Reporterin sehen werden. Vážení diváci, já se vám hlásím z německého Waldmünchenu, kde jsme navštívili paní Sáru. Paní Sáro, dobrý den. Guten Tag. Paní Sáro, vy jste přišla s novým způsobem, jak využít upcycling v praxi. Můžete nám o tom něco říct? Sehr gerne. Hier sehen Sie unseren modernen Blumentopfhalter, gefertigt durch Upcycling. Er kann angebracht werden an Fenstern oder an Bäumen und an Sträuchern. A z jakých materiálů jsou tyto krásné výrobky vyrobeny? Dieser Blumentopfhalter, den Sie hier sehen, wurde aus altem T-Shirt gefertigt. Und wir fertigen unsere Blumentopfhalter generell nur aus altem Material. Wir achten wirklich auf die Nachhaltigkeit und wie Sie sehen, sieht es aus wie neu und man kann nicht mehr erkennen, dass es mal ein T-Shirt war. Musím říct, že tyto výrobky vypadají skutečně krásně a my se teď půjdeme podívat ještě do druhé dílničky, kde také využívají stará trička. My jsme nyní ve druhé waldmünchenské dílničce, kde pracuje paní Anna. Paní Anna, dobrý den. Dobrý den. Můžete nám představit, co tady vyrábíte? My vyrábíme tyto jedinečné tašky ze starých triček. A je výroba takových tašek náročná? Není, zvládnete ji vy doma. K čemu se dají takové upcyclingové tašky využít? Tyto tašky využijete ke všemu. Můžete s tím na nákup sbírat odpadky, anebo teďka nově objevené jedinečné využití je, můžete si ji vzít na vandr. Tak vážení přátelé, já doufám, že vám naše reportáž přinesla alespoň trochu inspirace, jak využít upcycling v praxi. Pro Innova TV, Andrea Bublíková. Neue. Man verwendet dabei. Warte, ich kann es gerade nicht mehr. Krass. Scheiße. Tady vidíme moderne Blumentopfhalter. Zum Beispiel. Tady PET-lahve. Ja, neben dieser gibt es noch viele andere Möglichkeiten. Warte mal, das war jetzt schon wieder voll kacke. Wir kriegen eine Reportage o tom. Sakra.